Čau lidi, já vás vítám u nového videa, dneska tady se mnou zase Pája, čau Pája, čau. A co dneska budeme dělat, Pájo? Je úplně ultra velká zima, já nevím, jestli to bude vidět, ale je prostě námraza, Pájo to asi nebude vidět, co tam námraza. Já nevím, má tady jinovatka, je zima, je zima jako 0 stupňů minimálně, ne? Minimálně. Je úplně zima, úplně mrznu. Ale a že já ani nemám rukavice, Pájo, už ty máš rukavice, ne? Mám rukavice. Kámo. Ale i tak jsme se přemohli a jdeme skákat. Tak jo, uvidíme se za chvilku. OK. Já se bojím. Proč natáčíš? Ne. Kámo. Jo? Skoč, pojď, dělej. Co dáš? Řekni. No já to natáčím celou dobu. Pojď. Z toho bude mít Dáťa radost, tak pojď. Na cestě zpátky, Pája, že to je na longu a ten nechladem se. Čip. Není. Je? Já teď chodím jak prostě nevím co, tak už je Pája, to ne. Ok, tak já jdu běžet. Kolik? Hej kámo, víš, že celkem ty videa mají tak minutu. Jo. Tak ale nevadí, tak nevím. Pája si podrží longa. Bude epický longboard. To je oranžový, ale jako blízkavý oranžový, to je. Já mám tu jinovačku na kolečka. To je co? Já mám zmrzlý kolečka. Já mám přemražený kolečka. On to pak nejede. A já jsem dávám plný. To nejede. To je co na prd pak. Ono to jede pomalu. Ale mě úplně zmrzlou ruka, nemůžu držet to vůbec. skoro nezaví, já to musím vyčistit. To natáčíš, jo? No jasně. Natáčím všechno všude. Natáčíš popelnice. Jo, no natáčím to, jakože já to budu natáčet takhle, protože lidi nemusí vidět popelnice, že jo? Nebo takhle, Pája, to natáčím takhle. No jasně, super. Natáčíš popelnice. Mě úplně mrzne ruka. Jo, aha. Co, ty budu natáčet? Jo. Ty budu natáčet? Ano. No a prostě jo. No. Ty konec, co jsem chtěl říct. Jsme s Pájou teda doma, protože za prvý byla baterie v čudu, že jo, Pájo? Jo. A hodně zima. Hodně zima byla. My i teďkom vlastně, je docela zima. A my vlastně jsme jenom chtěli jako to video ukončit, protože to video vlastně nějak nekončilo, že jo, Pájo? Nekončilo. Nemělo konec. Nekonečný. Jak to si můžeš představit? Jako prostě, že by bylo na YouTube, že by prostě oni zapli to video. A to video prostě nemá konec, tam nebude ta čára, prostě nemá to konec. Můžeš se koukat do té doby, dokud to prostě není. Takový live stream do konce mého života. My máme mít jinou představu. No jo, no. Tak stává se. Jo, to bude běžný. Jak ty s Pájou uvažujeme, že možná... Že možná natočíme s Pájou nějaký prekol, teďko nejvíc možná. To vystříhneš. Ne, to nevystřihnu. Ne. Já to nevystřihnu, kámo. OK, Pája už tady s náma není. Tak já se s váma loučím. Vtej se. Pája už přišel, jo, najednou. Tak čau, ne? Tak dáme ten prank. Jo, my teď dáme ten prank, ale až v dalším videu. Jo. Tak, čus. Čus.